Čau, vítám vás u Minecraftu a podíváme se na moje stavbičky a jak to vypadá můj svět. Tady jsme na takovým podzemí, půjdeme do arény. Mám diamanty, který neumíšte. Kurva, zombík. Padnul, je to dobrý. Ale já jsem nesmrtelný, já se ničeho nemusím bát. Takže, dokonce to bojujem, ale nevěřím, že to tam. A dáme si nějakou lepší boží. Vajíčka, dáme si sem, třeba. Sičáme, rybem si Enderman, zombie pigmen. Dáme ty pigmeny a to je nejlepší. Mají meče. Nebo ne, jo, ani nemá kills, já jsem nesmrtelný. Je po tobě, padni si do lávy. Smrdíš. Tak komu jsme měli, to musíme dělat to creepera. A je po tobě, te konce, podívej na mé stavbičky. Pamějte, jsem to vysyplo. Tak a jsme stajeni. Tak vám jsme příšerky SRO, to jsem stavil. A se mi nepovedlo, je i nápis, příšerka SRO. Je to takhle, je to ze zelený vlny, z modrý a z červený. To zadek jsem nedodělal, protože jsem to nestihl, mamu mě vyhodila z kompu. Tak jsem šel sem, tak jsem postavil loď s bráchou. A takhle jsem to postavil, dali jsme sem kopy. Tohle, aby to trošku vypadalo ta loď. Tak máme vězně, jdeme se načína, jako jsme přišli, takže chvilku zabijem. Tak jdeme z lodi pryč, ukázujeme vám to, že vypadá ta loď. Tak, vypadá takhle, vypadá co hezky, to je vlajka jako, to černý, to je dělo, takhle, a je to, tady je můj bůh, jak lidsky řečeno, to je nápis, můj bůh, to měl být creeper, ale udělal jsem z toho s bráchou, normálního boha s kloboukem diablokovým, a tady je zombík, ale měl jsem to být já, viděli jsme 2 hlavy, jsem já a brácha a dal jsem to rozpůlit do 2 těl. Tady je farma, ta celá pěkná, celá se mi povedla. Má to i s barákem uvnitř. To je po tobě, kmene, vidíte, jestli to bude rychlejší. Čau, ahoj prasátka. Tady běhejte, lítající prase, to je ovce. Mám tady ovce, slepice, krávy. Tady mám domov, tady můžu smrdět. Tady dobytku, tady přespávám, tady si dělám věci. Dám si něco do truhly, pustím si třeba muziku. Dám si třeba červenou. Pustíme muziku a jdeme dál. Tak my si něco enchantneme, ne? Bude to paráda. Tak, a jsme enchantli domů. A enchantli domů, by se tady enchantli. Jdeme tady to mi taky to naučil. Tak dáme si, tady nemáme, takže si třeba vezmeme tyč, ne, nemůžu. Takže vezmeme třeba dřevěný meč, místo té desky. Tak, a enchantneme si dřevěný meč.
Tak, dřevěný meč dáme si na 24 a máme dřevěný meč na ostrost a odražení 2. Tak, takhle se s váma loučím a příští video, čau hoši.